Stojíme poblíž uhelné elektrárny Prunéřov 2, která byla nedávno zmodernizována, ekologizována. Základní provozní personál čítá zhruba 250 zaměstnanců, plus samozřejmě další zaměstnanci údržbářských a dodavatelských firem, takže tahle elektrárna dává podobně jako všechny ostatní práci minimálně 500 až 600 lidem z okolí. Až do loňského léta byl Prunéřov místem, kde se spalovalo nejvíce uhlí z celého Česka. V den uzavření starší elektrárny tu zasedala uhelná komise, která měla rozhodnout o termínu ukončení těžby pro celou zemi. Doba uhelná končí, což ne všichni možná tady samozřejmě z místních zaměstnanců zase rádi uslyší, ale to je něco, co je nezvratné, to, co ani nezávisí na nějakém politickém rozhodnutí. Konec se tehdy obešel bez propouštění. Všichni zaměstnanci se totiž přesunuli do sousedního Prunéřova 2. S úplným odklonem od uhlí bude ale situace složitější. Máte vy jako odbory nějakou představu, kolika lidí se zhruba ten odklon od uhlí dotkne? Jenom v Ústeckém kraji například je odhad, že se to dotkne až 20 000 pracovních míst a mnoho z nich je v zaměstnání v energetice. Představitel už několikáté rodinné generace, kteří pracovali v elektrárnách nebo na šachtách. Probíhá nějaká spolupráce mezi vámi jako odbory a třeba Ústeckým krajem na tom, jak by ta transformace měla vypadat? Nesetkali jsme se s nějakým zájmem ze strany kraje s námi na tohle téma diskutovat. Z toho cítím spíš řešit jakoby ty záležitosti z pohledu financí a investicí, nikoliv z pohledu těch sociálních věcí a toho lidského parametru. Investice se skloňují čím dál tím častěji i díky tomu, že Evropská unie zřídila tzv. Fond spravedlivé transformace. Ten by měl cíleně podpořit oblasti, kde stále probíhá těžba nebo spalování fosilních paliv. And if our common goal is to be a climate neutral continent in 2050 in the European Union, we have to act now. Přímo do českých uhelných regionů tak z Evropy přiteče 41 miliard korun. I když nejde o závratnou částku, utratit peníze smysluplně do stanoveného roku 2027 nemusí být snadné. Polovina z nich přitom musí být vyčerpána už za 2 roky. Jak si budoucnost po konci uhlí představují místní? Na to se vyrážíme ptát do Kadaně, která leží nedaleko 2 uhelných elektráren, Tušimic a Prunéřova. Já si myslím, že by se to pak hezky zrekultivovalo, že by se ozdravila ta krajina. A myslím si, že už se s tím trošku i tak začalo a že přeci jenom to bude potom tady to okolí hezčí. Zase třeba i na těch rekultivacích najdou ty lidi tu práci. Já tady žiju 39 let, se přistěhovala z Jižní Moravy, tak ta příroda je tady obrovský skok to udělal. Já jsem spíš pro to prostředí, ale já tam nepracuji. Když Chomutová, koukáš na Černovice, prostě to jsou věstní krajiny. Jsem rád, že to uzavřou, protože pořád těží. Chtěli by Chomutov podkopat, chtěli by Horní Jiřikým podkopat. Dneska se to uzavře, dobrý, nebude se u nás těžit, ale už je pozdě. No, já si myslím, že by bylo pro budoucnost asi lepší, kdyby se našel alternativní zdroj, aby pak v budoucnu byla planeta ještě žitelná, obyvatelná. Ale tak taky určitě těžíme z té elektrárny tady, že v našem regionu ta spoustu věcí sponzoruje, když nebudeme mluvit o dotacích Evropské unie. Budeme tady asi mít hodně solárních panelů, budou tady různé paroplynové elektrárny a možná, to je opravdu ve hře teďko, do konce roku bychom se měli dozvědět alespoň něco víc o tom, jestli by tady nemohla být gigafactory na výrobu litiových baterií, což by bylo jakoby opravdu něco nečekaně velkého. Právě Gigafactory v bývalé elektrárně Prunéřov patří mezi nejdražší z 10 projektů, které Ústecký kraj vybral jako strategické pro zezelenání regionu. Ačkoliv je fond určen především pro malé a střední firmy, o peníze si kromě ČEZu řekl třeba také Seven uhlobarona Pavla Tykače. Odborníci a neziskové organizace přitom upozorňují, že nadměrný vliv velkých podniků je jedním z korupčních rizik přicházející transformace. Mezi další patří časový tlak, nedostatečné zapojení občanů a chybějící koncepce.
Já musím říct, že náš kraj zaspal, naprosto vědomě a naprosto otevřeně to říkám. U nás bohužel se tomuto tématu skoro nikdo nevěnoval a museli jsme se začít budovat nové kontakty, zjišťovat potřebné informace. Existuje tady nějaká vize, ke který jako by ten kraj měl směřovat? My stále nevíme, kdy bude ten rok, kdy se všechno zavře, což je výhoda třeba Německa. Můžete plánovat, my prostě nevíme nic. Já nemůžu mluvit za kraj, ale můj osobní názor je ten, že já bych byla strašně ráda, aby ty velké společnosti tady zůstaly, ale transformovaly se taky. Jak se snažíte zapojovat občany do toho procesu té transformace? Upřímně řečeno, já jen v tuhle chvíli zatím nemám ještě co říct konkrétně, o co můžu, jaké mají možnosti čerpání. Rolí obyvatel v regionálním rozvoji se zabývá sociální geograf Vladan Hruška. S ním se potkáváme na Ústecké univerzitě. Ústecký kraj prostě v době té industrializace to byl také jako Silicon Valley Česka. De facto první, řekněme, textilní spřádací stroje byly instalovány tady prostě v tomto kraji na Děčínsku a podobně, že tudy vlastně přicházela ta průmyslová revoluce do Česka. V tom roce 1989 tady proběhla ta masivní deindustrializace, ten ústup toho průmyslu, kvůli které tady zaniklo v tom průmyslu během jako těch prvních 10 let po revoluci prostě nějakých 80 000 pracovních míst, což je jako šílené číslo. A pak od té jako druhé dekády po té transformaci zase můžeme pozorovat takovou jako reindustrializaci, která je ale tažená přímými zahraničními investicemi, což jako pomohlo snížit tu nezaměstnanost, ale zase na druhou stranu ta pracovní místa, která přinesly, nejsou tak, která by jako tomu rozvoji, tomu regionu prospívala. Severní Čechy bývají často srovnávány se sousedním Saskem, které je také historicky spjato s průmyslem a hnědým uhlím. Dnes je ale v rámci Německa tato spolková země vnímána spíše jako bašta ultrapravicové alternativy pro Německo. Wir sind hier die Vorreiter. So wie wir es 1989 waren, sind wir es auch jetzt. Und in der Tat, euer Wahlkreis ist der, wo es ausgeht. Es ist die Bastion. Vorwärts, Schritt für Schritt. V předvolební atmosféře vyrážíme do Žitavy, města ležícího poblíž hranic s Českem i Polskem. V místním obvodu, kde se uhlí už 30 let netěží, získala AfD ve volbách 35%, nejvíce z celého Německa. Zajímá nás, jak tu strana pracuje s identitou periferního regionu. Why do you think that AfD has so much support in here in Saxony? What do you think are the reasons for this? There are two reasons. The first is that the people know that the other parties have nothing to offer to them except poverty and resignation. And the other thing is that people in former communist parts of Europe, they know that governments can lie, that TV stations can lie, and that they have to stick to their own traditions and their own beliefs. Ihr habt schon von euren Eltern gehört, wenn der Lehrer was vorsagt, dann sagt es ja, dann kriegt ihr eine Note, die Wahrheit erzähle ich euch zu Hause. So people here are willing to think on their own and to mistrust established organizations. Povzbudivé vyprávění o minulosti je v ostrém kontrastu s tím, co si o sebe východní Němci můžou vyslechnout jinde. Jedním z příkladů je květnové prohlášení vládního zmocněnce pro nové spolkové země, které vyvolalo rozruch po celém Německu. Wir haben es mit Menschen zu tun, die teilweise in einer Form Diktatur sozialisiert sind, dass sie auch nach 30 Jahren nicht in der Demokratie angekommen sind. Máte nějaký názor na to, jak vlastně proběhlo posledních 30 let tady od sjednocení Německa? Die Rohbohrwerke gesehen, die ja gerade hier für die Region standen, und das ist alles ausgestorben. Und wir kennen das nicht, als das noch floriert ist, und wir sehen nur die verlassenen Industriestätten. Und das ist echt traurig. Wir kennen Zittau die Reiche. Das ist, für uns ist das Fantasie, das sind Erzählungen von den Alten. Aus meiner Klasse sind über 90% der Schüler woanders hingegangen, ob es wegen Arbeit ist oder wegen einer Ausbildung oder einem Studium. Es ist fast niemand mehr aus meiner eigentlichen Klasse hier. Und das bringt einen natürlich zum Nachdenken, wieso das so ist, warum unsere Heimat so von der Jugend verlassen wird und man woanders hingeht, um eine Zukunft sich aufzubauen. Maximilián Krách mluví téměř hodinu. Europoslanec, který se netají obdivem k Donaldu Trumpovi, uvolněně přeskakuje mezi tématy.
ostatní strany označuje za extrémisty, hájí tradiční rodinu a odmítá očkování i uprchlíky. Od kritiky současného systému se ale pravidelně vrací k hrdosti a lokálnímu patriotismu. Man hat ihn viel genommen. 1/3 der Bevölkerung. Die industrielle Basis, die ökonomische Zukunft zurzeit. Aber meine Damen und Herren, ihren Stolz, ihr Rückgrat und ihren Charakter, das wird man ihnen doch wohl nicht nehmen können. Das kann man ihnen nur dann nehmen, wenn sie mitmachen. Ti lidé, co žijí v tom Sasku, vidí, že prostě ty jejich mzdy jsou možná ne poloviční toho, co v Bavorsku, ale jako výrazně níž než v tom Bavorsku. A pak tam je ještě to trauma z toho sjednocení. Ti aktéři z toho západu se nevždy zachovali úplně fér k tomu východnímu Německu, kdy prostě některé firmy ze západního Německa skupovaly ty východní firmy jenom proto, aby je prostě zlikvidovali a odbourali si konkurenci možnou. Tam byl ten druhý aspekt toho, že mnoho lidí odešlo z toho východu na západ, což je opravdu jako bolestné v těch východoněmeckých městech, kde třeba dochází k tomu, že jako celá paneláková sídliště jsou bourána, protože tam jako jednoduše neexistuje ta poptávka po těch nemovitostech. Jednou z těch, kdo se situaci v Žitavě pokouší zlepšit, je Cordula Lásner-Tietze. Cordula by do regionu ráda přilákala inovační projekty, které budou potřeba během přechodu na zelenou ekonomiku. Hier ist das Neue und hier ist das Alte, eine alte Fabrik, in der viele Menschen gearbeitet haben, große Maschinen drin standen und das ist eine Werkhalle, in der verschiedene Produkte hergestellt wurden, stand über 30 Jahre leer und hatte keine Nutzung und nun soll es mit Leben erfüllt werden. Jaké jste třeba dostala reakce na to, že se sem budete stěhovat zpátky od svých přátel v Berlíně? Ich habe eine sehr enge Beziehung zu der Oberlausitz und viele haben mir gesagt, warum gehst du dahin? Was willst du da? In diese Atmosphäre möchte man doch nicht eintauchen. Und ich habe gesagt, es gibt unglaublich viele aktive und engagierte Menschen, die genau dieses Image verändern wollen. Und da gehöre ich dazu und ich überlasse diesen Platz nicht nur diesen Kräften, sondern mein Engagement, mein Wissen, meine Erfahrung setze ich ein, damit die Leute hier auch erleben, dass es noch andere Kräfte gibt, wie gerade die politische Verteilung, die zu sehen ist. I když v Horní Lužici ze všech stran slyšíme o vysídlování regionu, pro některé je naopak cílovou destinací. Lucie nejdříve do Žitavy dojížděla za prací z Česka a po pár letech se sem kvůli levnějším nemovitostem přestěhovala natrvalo. Odstěhovali jsme se sem ve fázi, kdy jsem byla těhotná, takže jsem ocenila vlastně jakoby i ten klid pro dítě. Co učíš teda? Angličtinu a němčinu jako druhou řeč. Syrské děti, čečenské děti, Pákistán, Turecko taky. Takže děti s migračním pozadím. Chybí tady učitelé, které tyto pozice můžeme v podstatě naplňovat my jako Češi. Poláci tady hodně učí. Moje kolegyně je třeba rodilá Maďarka. Tohle vnímám jako strašně obohacující, že pracuji v mezinárodním týmu. Jsem v podstatě zažila jakoby šílený příběhy, kde by skutečně vyprávěli, jak po cestě do Evropy ty umírající lidi vyhazovali ze člunů. Já mám možnost být vlastně u těch nejmenších lidí, u těch dětí, kteří sem přichází s regulérními psychickými poruchami. A co tu hodně chybí a je potřeba o tom nahlas mluvit, proces integrace. Ten tu není, zaspal, nebo ho ignorujou lidi, kteří by ho ignorovat neměli. Cítí nějak vlastně tohoto nepřátelské naladění od části společnosti, o kterém jsi ty mluvila? Jo, trpí tím. Regulárně tím trpí, protože jsou označovaní, že jsou prostě cizinci, že jsou Ausländer a trpí tím, úplně jako zbytečně. Přitom si myslím, že je to neuvěřitelný přínos vlastně, když se na to podíváš,
jak se to tady jakoby vylidňuje, lidi tady odteď odcházejí a tím, že sem vlastně noví lidi přicházejí, tak je to vlastně úplně přirozený cyklus, že sem přijdou Češi, kteří si řeknou, hele, tyjo, tady je to prostě super, je to tady zelený, je tady kde koupat, můžeš prostě jít do hor, kde nikdo není, přijdou sem Poláci, přijdou sem ostatní lidi z různých konců světa, teď to je přece jakoby báječný. Lucie i Cordula se dívají do budoucnosti s optimismem. Úspěchy AFD ale naznačují, že se Žitava ani po 30 letech nevyrovnala s koncem těžby a průmyslu. Vracíme se zpátky do Česka, abychom zjistili, jestli podobný politický vývoj nehrozí také u nás. Přijeli jsme do Ústí nad Labem, kde probíhá předvolební meeting SPD a zajímá nás, co si jejich voliči myslí o problémech Ústeckého kraje. Z mého pohledu Ústecký kraj je těžce podfinancovaný oproti jiným krajům, nehledě na to, že zde vzniká velký problém a to je útlum těžby uhlí. Green Deal opravdu je, myslím si, špatná cesta pro Evropu, potažmo Českou republiku. Stát se na nás uprt 30 let, ten nedělal nic. A to ani nechci mluvit o ropu a podobně, že jo? Tak to myslím, že teď je veselá příhoda, kterou řeší soud. No a když už jsme u těch dotací, tady se podíváme, tamhle je Větruše, na Větruši šlo asi 60 milionů euro dotací do soukromé firmy. Do té soukromé firmy vede městská lanovka. Jako, co na to říct jinýho? Nedůvěra místních k dotačním programu Evropské unie je v kontextu kauzy ROP Severozápad pochopitelná. Podle detektivů totiž během tohoto případu skončilo v kapsách několika málo podnikatelů a politiků až 14 miliard korun. Teď, když přijedete do Ústí a přijedete do městské části, která byla strojírenská, tam se nic nevyrábí. Sklárna mrtvá. Vedle byla chemofarma mrtvá. Vlnola, kde se vyráběly látky, mrtvá. A těch firm jsou tam desítky. A všechno skoupili a během pár let zničili. Stroje se odvezly a tady zůstali jenom lidi bez práce. O dnešní situaci na trhu práce mluvíme s Davidem, který pracuje v elektrárně Tušimice. Aktuálně ten region hodně táhnou i průmyslové zóny. V podstatě kousíček odsud je Triangle, v Kadani je velká průmyslová zóna, v Klášterci je velká průmyslová zóna. Od nějakých jiných lidí, se kterými jsme mluvili, slyšel, že vlastně ta práce tam není moc kvalitní, že to je taková jako prostě levná práce, která vlastně tomu regionu zase tak moc nepřinese. To máte bohužel pravdu, no ale tak lepší furt nějaká práce než žádná. Jsou to v podstatě práce od nevidím do nevidím, kde ty lidi ani dlouho nevydrží, kde tam ta práce je hodně fyzicky náročná. Třeba mamka tam dělala, vydržela tam asi 2 měsíce a skazila se tam oči, záda. I na té zóně v podstatě 90% těch zaměstnanců, co tady je, tak je přes agentury, což znamená, že v podstatě agentura si od té společnosti vezme nějaký peníze, z toho si něco ukrojí a pak teprve dá peníze těm zaměstnancům. Takže tady je to taky o tom, kolik lidí živíme nad sebou. Já dělám za úplnou minimálku. V takovém prostředí se příklon ke stranám, které prosazují zásadní přehodnocení polistopadového systému, jeví jako poměrně logická volba. Nechci citovat politika, který říkal, jednou budete otroky ve vlastní zemi, ale on ten moderní otrok vypadá tak, že jde s těma 28 000 a jen tak žije z ruky do huby. Z toho, co jsme slyšeli, se nezdá, že by měl někdo pro Ústecký kraj jasný plán. Hrozí tak, že práce zůstane prekarizovaná i po transformaci a evropské peníze se znovu stanou synonymem pro zisky několika málo hráčů. V takovém případě čeká severní Čechy do počtu emisí možná zelenější, ale jinak poměrně temná budoucnost.